Ahoj, vítejte zpátky na kanále White Rabbit Channel. Všem vám přeju šťastný nový rok, doufám, že jste si pořádně užili Silvestra a že nemáte žádnou velkou kocovinu. Dnešní video bude trošku speciální, protože se podíváme zpátky na rok 2018 a řeknu vám pět věcí, které mě v minulém roce nejvíc zaujaly a ze kterých jsem měl největší radost. Takže jdeme na to. První téma jsou displeje na telefonech, protože rok 2018 byl jednoznačně rokem výřezů v displeji, rokem nočů, nočním rokem, no to je jedno. Každopádně dočkali jsme se konečně toho, že telefony mají čím dál větší displeje, ale už nejsou čím dál větší těla samotných telefonů. Takže tady máme telefony s 6-palcovou úhlopříčkou displeje a přitom mají tělo stejně velký jako loňský 5-palcový telefony. A to je rozhodně dobře. Každopádně výřez v displeji je něco, co vzbuzuje docela velký kontroverze. Někomu to líbí víc, někomu míň, ale výřez displeje je každopádně jenom kompromis, který tady je proto, aby jsme na přední stranu dostali foťák, senzory, přední repráček a tak podobně. Ale už v polovině roku jsme se dočkali prvních telefonů, který nemají žádný výřez. Máme tady telefony od značek jako je Vivo, jako je Oppo, Xiaomi a zkrátka spoustu zajímavých řešení, které ukazují, že není nutný mít výřez v displeji a naopak se dočkáme naprosto minimálních rámečků kolem dokola a obrovského displeje. A tohle to je téma, který na nás čeká v nadcházejícím roce. Takže zatímco rok 2018 byl ve znamení snah o co nejtenčí rámečky kolem displeje, ale zároveň byl pořád zachovaný ten výřez, tak v roce 2019 nás čekají skutečně bezrámečkový telefony, které budou mít buď to nějaký zajímavý řešení, jako třeba displej na zádech nebo výjížděcí kamerku, a nebo budou mít jenom výřez v displeji pro samotný fotoaparát, jako to plánuje například Samsung, a nebo to mají už představený modely Samsung A7S nebo Huawei Nova 4, pokud se nepletu. Každopádně celý ten vývoj v roce 2018 byl hrozně důležitý, protože se na tom výrobci vyzkoušeli, jak udělat co nejtenčí rámečky kolem displejů a příštím roce už se můžou soustředit na to, jak pod displej dostat třeba foťák a dočkáme se třeba konečně foťáku přímo pod displejem. Jelikož už existují průhlední OLED panely, tak si myslím, že je to opravdu otázka jenom několika měsíců. Druhý krok trošku souvisí s tím prvním a je to integrovaná čtečka otisků prstů přímo do displeje, respektive pod displej. Tohle je opravdu strašně velký skok kupředu a v loni jsme se poprvé dočkali telefonů, který mají integrovanou čtečku přímo v jejich displeji. A těch telefonů není vůbec málo. Několik různých výrobců tohleto už používá. Huawei je například jedním z nejvýznamnějších z nich a ve svých nových modelech, jako je Mate 20 Pro, anebo třeba Porsche Design, tak už tady to používá velice spolehlivě. Nevím jak vy, ale já rozhodně nejsem fanoušek čtečky otisků na zádech, protože nejradši mám odemykání přímo palcem. To znamená hezky zepředu a to je podle mě nejpohodlnější. Ale nesmím zapomenout ani na rozpoznání obličeje, který za poslední rok zaznamenalo taky obrovitánský skok dopředu. Zatímco Android tuhle technologii používal už před x lety, tak byla naprosto dementní a dala se oklamat jednoduchou fotografií. Od té doby, co iPhone představil svoje rozpoznání obličeje na iPhone 10, tak ostatní výrobci na to navázali a taky zlepšili svoje možnosti nebo svoje schopnosti rozpoznávání obličeje a především jeho zabezpečení. Samozřejmě ne každý výrobce to má zvládnutý úplně perfektně, některý se dají celkem snadno oklamat, ale například Apple, Xiaomi, Huawei nebo třeba Samsung, který má navíc rozpoznání oční rohovky, tomu je zvládnutý velice dobře a ta úroveň zabezpečení je tam hodně vysoká. Třetí věc, která mě v minulém roce zaujala, byly standardy. Konečně jsme se dočkali například rozšíření USB-C napříč všema zařízeníma na celém trhu. Máme tady telefony, tablety, notebooky nebo dokonce sluchátka a další příslušenství a to všechno už používá USB-C konektory. V letošním roce poprvé můžeme říct, že pokud nějaký výrobce představil telefon bez USB-C konektoru, byl to prostě průšvih. Dokonce i Apple u svých iPadů usoudil, že USB-C má smysl a u svých nových iPadů Pro použil tenhle ten konektor a drží se už Lightningu jenom u svých iPhoneů. Kromě toho už ale máme USB-C opravdu skoro ve všem a tenhle ten konektor opravdu začíná být konečně univerzální. To samé se týká taky bezdrátového nabíjení standardu chip, protože tahle technologie se konečně dostala do nabídky většího množství výrobců a bezdrátový nabíjení už dneska konečně začíná dávat smysl. A aby jsme nemluvili jenom o telefonech, tak čtvrtý bod se týká osobní dopravy. V minulém roce jsme se jenom v Čechách dočkali různých zajímavých projektů, které využívaly nejrůznější způsoby dopravy, jako jsou kola, auta a podobně, ale kromě toho tady máme taky první větší sharingové aktivity, jako je například Revolt, který sdílí elektrický autíčka a motorky, anebo Lime, což jsou elektrické koloběžky, které vzbuzují tolik kontroverze napříč uživatelským spektrem. Osobně jsem velký fanoušek tady těch služeb a vážně si myslím, že je v tom budoucnost. Například už spoustu měsíců používám službu Revolt, která
umožňuje půjčovat si elektrický autíčka nebo elektrický motorky v Praze. Velice jednoduše to funguje, je to spolehlivý, snadno se dostanu z bodu A do bodu B a zkrátka tady tu službu používám velice rád. A stejně tak používám taky službu Lime, což je sdílení elektrických koloběžek, který je v širším centru Prahy. A ačkoliv to podle spoustu lidí způsobuje problémy, tak já to osobně úplně nemyslím. Myslím si, že zkrátka jenom je potřeba, aby si na to lidi zvykli, aby se s tím zžili. Protože když jsem například byl v Barceloně, tak v Barceloně po chodnících běžně jezdí lidi na kolech, na skútrech, lítají tam jako blázni, ale nikomu to nevadí. Oni prostě spolu dokážou žít, dokážou s tím počítat a zkrátka si na sebe zvykli. To samý platí o Amsterdamu, o Paříži a o spoustě dalších měst. Zkrátka si jenom myslím, že Praha na tohleto není úplně připravená, co se týče infrastruktury, tam asi bude potřeba udělat pár změn, ale hlavně lidi na to nejsou připravení v hlavě. A tady to změníme pouze tak, že se na to prostě budeme zvykat. Že budeme tolerantní, že ty, co jezdí na koloběžkách, tak budou dávat pozor, kde jezdí, a ty, co chodí po chodníku, tak nebudou těm koloběžkářům dělat žádný naschvály. Každopádně nejenom tyhle ty dvě služby mají velký potenciál opravdu významně změnit způsob dopravy po městě po celém Česku. A to nejenom v Praze, ale ve všech větších městech po celé republice. Lidi se zkrátka chtějí efektivně, jednoduše a pohodlně dopravovat z místa A do místa B a MHDčko není vždycky ideální varianta a už vůbec nemluvím o tom, že bychom každý měli po jednom jezdit v jednom autě. To je zkrátka cesta do pekel. A tady toho fakt nejsem fanoušek. No a pátý bod, který hodně ovlivnil celkově můj život v minulém roce, tak byly nový finanční služby. Propojení finančního sektoru a technologií mobilních telefonů, smartfonů a podobně bylo v minulém roce naprosto neuvěřitelný. Na trhu se objevila spousta zajímavých finančních služeb, které spolupracují s vaším telefonem. A zmíním například Revolut. Revolut tak je elektronická peněženka, kterou máte ve vašem telefonu. Můžete k ní mít vystavenou i fyzickou kartu a platit s tím úplně stejně jako s jakoukoliv jinou platební kartou. Akorát s tím rozdílem, že tady můžete velice výhodně směňovat valuty, můžete tam mít zahrnutý pojištění, pojištění na cestování a spoustu dalších užitečných funkcí. Například v mém okolí už Revolut používá tolik lidí, že třeba na posílání peněz mezi přáteli už využívám výhradně jenom Revolut. A je to opravdu hodně jednoduchý, pohodlný a hodně rychle jsem si na to zvykl. No a abychom se nebavili jenom o kartách, tak například Evropská unie mám pocit nařídila bankám, aby zpřístupnili bankovní účty pomocí aplikačního rozhraní, pomocí API. No a to je další věc, která otevírá neskutečné možnosti, co do budoucna budeme moc s bankovním účtem dělat a jak vůbec budeme moc pracovat s našima financema. Způsob, jakým pracujeme s financema, se v dohledné době hodně změní. Bude do toho zapojená umělá inteligence, různé služby, různé aplikace a těch možností využít je tady opravdu nepočítaně. Jako jeden z příkladů na tuzemském trhu může být aplikace George od České spořitelny, která právě k tomu bankovnictví přistupuje trošku jiným způsobem, než jsme byli doteďka zvyklí. Zapojuje do toho nějaký strojový učení, nějakou umělou inteligenci, nějaký napovídání a prozkoumávání vaší platební historie a s tím potom pracuje, dělá vám nějaký návrhy a podobně. No a třeba kamarád v Americe používá službu, která sleduje jeho bankovní účet a učí se z jeho transakcí. Vidí, kde kolik platí, za co utrácí a tu a tam strhne 10 dolarů, 25 a tady ty peníze posílá na vedlejší účet. Ale jsou to takové částky, které si v tom běžném objemu zkrátka nevšimnete a ani vám nepřijde, že by vám nějakým způsobem chyběly. A najednou po několika měsících zjistíte, že máte vedle naspořených pěkných pár tisíc. Takže tohle je taky jedno z odvětví, ve kterém se toho v roce 2018 opravdu hodně událo, ale ještě víc se toho stane právě v příštím roce a já se na něj strašně moc těším. A doufám, že se na něj těšíte i vy. Napište mi do komentářů, kterých pět věcí vás v roce 2018 nejvíc zaujalo a třeba mi tam napište i, na co se těšíte v tom roce nadcházejícím, protože já doufám, že mě budete sledovat i dál. Jsem strašně rád, že koukáte na moje videa a doufám, že i v roce 2019 vám budu moct nabídnout obsah, který vás bude zkrátka bavit, zajímat a že se tam třeba dozvíte i něco nového. To bylo pro dnešek všechno, moc vám děkuju za pozornost, ještě jednou přeju šťastný nový rok, všechno nejlepší do nového roku a co vám tenhle rok všechno podaří, tak jak si přejete a já se všechno viděnou, zase někdy příště. Tak ahoj.